Milí posluchači, já vás vítám. Je pátek 20. března 2024 a dnes vám pustím nahrávku, kterou jsem udělala včera na půdě parlamentu v jedné zasedací místnosti, kde pravidelně děláme takzvaný kulatý, my tomu říkáme šišatý stůl na určitá témata. Včera jsme se sešli ve známé sestavě s poslanci SPD, s Jiřím Kobzou a s Vladimírem Zlínským. Dále byl přítomen politolog Tomáš Doležal, který je také asistentem poslance SPD Jiřího Kobzy, a jako specifický host tématu byl pozván Pavel Hinčica, jenž je politolog a slovakista, protože téma samozřejmě, jste to již uhodli, jsou prezidentské volby na Slovensku. Takže toto je poslední vstup před volbami a zde se můžete tedy dozvědět poslední aktualizované novinky, jak to vypadá, kdo koho bude volit a jak si ti politici, ti kandidáti stojí. Takže já vám přeji pěkný poslech. Já vás vítám dnes 19.3.2024 u našeho tradičního šišatého stolu, jak tomu říkáme, ve známé sestavě poslanec SPD Jiří Kobza, politolog, slovakista Pavel Hinčica, poslanec SPD Vladimír Zlínský. Zde představím asistenta Jiřího Kobzy, můžeme říct politologa, ano, Tomáše Doležala, no a tady moje maličkost, Monika Peloni. Jaká maličkost, prosím. No tak já si fandím, že maličkost, že jsem zhubla nebo něco takového. No a my jsme se zde sešli kvůli debatě, ještě poslední debatě vlastně před prezidentskýma volbama na Slovensku. Takže já bych dám slovo Pavlovi Hinčicovi, který nám řekne datum, kdo, kdy a kde na tom Slovensku, s kým kandiduje. Takže prosím. Takže v prezidentské volby nás čekají už za několik dní. První kolo proběhne tuto sobotu 23. března. Dva nejúspěšnější kandidáti postupují do druhého kola. Druhé kolo prezidentských voleb se bude konat o 14 dní později, v víkendu 6. dubna. No a vlastně se dvou finalistů vzejde vítězný kandidát. Je několik kandidátů, tak asi bych to možná rozdělil pro začátek, udělal takové hrubé dělení. Jsou tam takový tři, řekněme, relevantní kandidáti. Petr Pellegrini, Ivan Korčok a Štefan Harabín, a potom je tam teda několik menších kandidátů, jejich šance nějakým způsobem ovlivnit ty výsledky voleb nejsou příliš pravděpodobné. Takže kdybych teda nějakým způsobem měl aspoň stručně, pak asi se tady rozvine nějaká další debata, tak představit ty hlavní kandidáty, tak je to Petr Pellegrini. Petr Pellegrini je předsedou strany Hlas, což je teda ono vlastně svým způsobem. Ty prezidentské volby je třeba poznamenat ještě důležitou skutečnost, že ty prezidentské volby se konají krátce po parlamentních volbách, které proběhly na Slovensku v uplynulém kalendářním roce, na konci září, 30. září, tam proběhly parlamentní volby. Krátce na to se tedy sformovala nová vládní koalice, nová vláda, došlo tam k politické změně, vlastně předchozí teda volební období vlastně bylo ve znamení toho, že tedy vládla tedy vládní koalice na bázi politických stran, které dneska jsou převážně v opozici, a vlastně po těch parlamentních volbách se sformovala vládní koalice na bázi stran Smer, Hlas a Slovenská národní strana, takže vlastně sformoval vládu takový ten tábor, řekněme, národně, konzervativně, levicový. A vlastně jedna z těch tří vládních stran, strana Hlas, vlastně jejím předsedou je Petr Pellegrini, který je dneska tedy, řekněme, kandidátem v
strany na, v těchto prezidentských volbách. A druhým takovým nejvýznamnějším kandidátem je Ivan Korčok. A když se podíváme na ty dva kandidáty, Peter Pellegrini a Ivan Korčok jsou takový dva tedy nejsilnější i podle těch volebních preferencí, které tady zaznamenáváme ve veřejném prostoru, tak tito kandidáti s velkou pravděpodobností postoupí do druhého kola, i když není to úplně stoprocentní, ono, jak se někdy říká, každé volby přinesou nějaké překvapení, takže může nastat jiný scénář, ale nejpravděpodobnější scénář je, že tady do toho druhého kola postoupí právě Peter Pellegrini a Ivan Korčok. A když se podíváme na ty dva kandidáti, tak on v svobodě těch dvou kandidátů v zásadě odpovídá takovému tomu rozvrstvení té slovenské politické scény v současné době, kdy máme tedy tu vládní koalici, kterou reprezentuje, jak jsem tady říkal, Smer, Hlas, Slovenská národní strana. Ivan Korčok je potom kandidátem opozice. Říkám to teď zjednodušeně, protože ne celá vládní koalice podporuje Petra Pellegriniho a na druhé straně ne celá opozice podporuje Ivana Korčoka, ale když si vezmeme ty nejsilnější stranicko-politické segmenty, ať už na té straně vládní koalice, tak té straně opozice, tak Petra Pellegriniho vedle jeho mateřské strany Hlas podporuje také Smer, premiéra Roberta Fica jako tady nejsilnější vládní strana, takže Smer nenominoval žádného svého kandidáta do těchto prezidentských voleb, ale deklaruje dlouhodobě, že tedy podporuje Petra Pellegriniho, na druhé straně Ivana Korčoka podporuje většina, tedy když se podíváme teda na ty opoziční strany, ty parlamentní opoziční strany, tam máme asi 4 politické strany, z hlediska těch dosažených volebních výsledků v těch nedávných parlamentních volbách nejsilnější opoziční stranou je Progresivní Slovensko, které podporuje Ivana Korčoka. Ivana Korčoka podporuje další v opoziční strana Svoboda a Solidarita a také tedy deklarovalo podporu Ivanu Korčokovi Křesťansko-demokratické hnutí KDH. Takže ze 4 opozičních stran 3 podporují Ivana Korčoka, ze 3 vládních stran 2 podporují Petra Pellegriniho, 1 vládní strana Slovenská národní strana jde trošku jinou cestou, stejně tak i v opozici je jedna z těch 4 opozičních stran Olano, dnes teda se ta strana jmenuje Slovensko, hnutí Slovensko Igora Matoviče, tak tam tedy Igor Matovič, který je jedním z těch kandidátů v té prezidentské volbě. Potom asi rozebereme ty jednotlivé kandidáty. Já ti děkuji, jelikož jsi tady nastínil opravdu dobře, aby naši diváci, posluchači měli představu vlastně, jak to tam na tom Slovensku s těma preferencema je. Já bych teď dala slovo někomu z našich poslanců. Když už tady máme experta, tak máme za sebou prezidentské volby u nás, které proběhly pod takovou taktikou nasypat tam co nejvíc kandidátů, pro které třeba Pavel v první fázi byl nevolitelný, aby vlastně měli takový malý preference, že do těch voleb nezasáhnou, ale do toho druhého kola vlastně ty hlasy přijdou tomu Pavlovi proti Babišovi. A teď, když jsem pročítal vlastně seznam těch slovenských kandidátů, tak jednak samozřejmě pozice pánů Korčoka a Hrabína proti sobě jako je celkem zajímavá, protože myslím, že ta kruciální otázka bude nejenom, že pana Hrabína podporuje SNS, ale případně, kdyby se dostal do druhého kola, kdo z těch malých partají by ho podpořil proti Petru Pellegrinimu. A samozřejmě jdou řeči o tom, co všechno se ještě může do voleb stát, takže určitě tam bude nějaké překvapení, ale připadá mi, že ten scénář těch loutkovodičů, kteří jsou za těma volbama, je stejný jako u těch prezidentských voleb u nás. Jo, to znamená rozdrobit a potom ty drobky naházet na jednu hromadu na toho svého kandidáta. Což by byl v tomto případě teda pan Korčok, aby tam byl, co řeknu vulgárně, aby tam byla druhá paní Čaputová, jo, a aby tam měl Fico nějakou protiváhu, někdo, kdo ho bude zaměstnávat, tak, aby nemohl prostě pokračovat v tom svém programu takovým tempem, jak by si asi představoval. Jako takhle to nám dělá takový dojem
po zkušenostech z našich vlastních prezidentských voleb, které dopadly tak, jak dopadly. Já bych, já bych s tím neúplně souhlasil, protože ta... Když mě to vyvrátíte. Já právě vám to chci vyvrátit, protože když porovnáme ty prezidentské volby, které tady proběhly v České republice a které tady byly teda ve znamení toho finálového souboje Petra Pavla a Andreje Babiše, porovnáme to s tím s rozložením těch sil na Slovensku, tak přece jenom je tam celá řada zásadních rozdílů. A ono, ty rozdíly jsou, i když porovnáme třeba ty aktuálně tady ty prezidentské volby, které tady nás čekají za těch pár dní na Slovensku, a porovnáme to s těmi předchozími prezidentskými volbami na Slovensku, tak v podstatě v těch českých prezidentských volbách všeobecně Petr Pavel byl tím favoritem. Podobně jako byla favoritkou Zuzana Čaputová v minulých prezidentských volbách na Slovensku v roce 2019. Tyto prezidentské volby jsou charakteristické tím, že je pravděpodobné, samozřejmě říkám všecko to, říkám s výhradou toho, že každé volby můžou přinést nějaké překvapení, ale když tak jako sleduji ta data z těch průzkumů, ale když sleduji i ty různé zprávy, sleduji ty různé debaty, tak v podstatě Ivan Korčok je takovým spíš outsiderem těch prezidentských voleb. Ono už teď v podstatě, a zvlášť teďko v těch posledních dnech a dokonce bych si troufal říct i o hodinách, on spíš ztrácí a ty jeho šance na to vítězství v těch prezidentských volbách se spíše snižují. A je to daný z celou řadou skutečností. Ono, Ivan Korčok má nějakou svoji tedy voličskou základnu, která je poměrně stabilní, on tady reprezentuje takový ten liberálně progresivistický tábor, ale on už nemá v podstatě kde jinde brát. Pokud se do druhého kola dostane Petr Pellegrini a Ivan Korčok, tak Ivan Korčok už v podstatě nemá kde brát nové voliče. Protože když se podíváme na ty menší kandidáty, tak tam se dá předpokládat, že velká část těch voličů, těch menších kandidátů, bude spíš volit Petra Pellegriniho. A ono i ta data, některá z těch průzkumů to také potvrzují, že budou spíš volit Petra Pellegriniho než Ivana Korčoka. Ivana Korčoka bude volit zřejmě větší část voličů Igora Matoviče, ale také to nebudou všichni, když to bereme z hlediska stranických preferencí, zdaleka nebudou Ivana Korčoka volit všichni voliči KDH, přestože strana oficiálně doporučila svým sympatizantům, aby volili Ivana Korčoka. Takže ty šance Ivana Korčoka jsou dost limitované, pokud to srovnáme s tím, jaké byly šance Petra Pavla v těch našich posledních prezidentských volbách, nebo jaké byly šance a možnosti Zuzany Čaputové v minulých prezidentských volbách v roce 2019. Tam jste nezmínil ještě právě pány Harabína a Danka, jo? Takže otázka, když to vemu čistě spekulativně, když se do druhého kola dostane pan Harabín, otázka je, koho podpoří ti liberálové. Jo? A kdyby se tam dostal pan Korčak, koho podpoří pan Harabín? To jsou samozřejmě spekulativní otázky. Pokud nastane, je to teda čistě hypoteticky, pokud by do druhého kola postoupil Petr Pellegrini a Štefan Harabín, dá se předpokládat, že část, neříkám že všichni, a část těch liberálních voličů podpoří Petra Pellegriniho. Tady to je podobné. Je to podobné, tady bych to trošku přirovnal k prezidentským volbám v roce 2004, kdy tehdy kandidát, řekněme, toho liberálního segmentu slovenské politiky Eduard Kukan neprošel do druhého kola a do druhého kola a potom ten souboj v té finálové fázi byl tedy tak, že proti sobě stáli Vladimír Mečiar a Ivan Kašparovič a tehdy část takových těch liberálnějších voličů podpořilo s určitými výhradami Ivana Kašparoviče proto, aby se nedostal, tedy aby se prezidentem nestal Vladimír Mečiar. A tady to je, i když zase nechci to úplně ve všem srovnávat, taky už je to jiná doba.
jsme v jiné situaci, takže, ale nějaké podobnosti z té paralely tam jsou, že tedy v podstatě Peter Pellegrini, který i tak v podstatě to jeho postavení na té slovenské politické scéně je takové, že řekněme k těm liberálům má blíže než třeba Smer Roberta Fica, tím spíš právě než třeba Štefan Harabín, takže v tomto případě asi tedy se dá předpokládat, že ti voliči liberálů by se připojili Petru Pellegrinimu, pokud by čistě hypoteticky, ono to už je hodně málo pravděpodobná varianta, že by ten finálový souboj byl ve znamení tedy souboje Ivana Korčoka a Štefana Harabína, tak tam pravděpodobně tedy jaksi větší šance by měl Ivan Korčok, ale spíš s ohledem na to, že Štefan Harabín z mnoha důvodů si to pak můžeme ještě případně rozebrat, protože to je trošku na specifické samostatné povídání. Je skutečností, že Štefan Harabín z mnoha důvodů prostě nemá potenciál oslovit takového toho většinového voliče. Pokračujeme. Já jsem se chtěl zeptat na dvě věci. Za prvé, jestli by se nám představil toho prezidentského kandidáta pana Ivana Korčoka, protože pro spoustu diváků je to třeba i neznámější osoba, tak ho neznají, kdybyste nám nějak o životopisu jeho něco řekl a o názorech, když se tady zmínil, že liberálně zaměřený, nicméně, a porovná ho případně s paní Čaputovou, jak si je to tam nějaká komplementarita a podobnost jasná a příbuzná, co od něho očekává. A pak bych se vás chtěl zeptat, jakož ta koalice slovenská, trojkoalice už vládne více než půl roku, tak bych se chtěl zeptat, jaké jsou nálady na Slovensku, jestli teda je tam nějaký posun v podpoře současné nové vlády, nebo jestli si drží tu podporu toho obyvatelstva, jestli tam nastane nějaký posun ve spolupráci jednotlivých těch stran, protože ta Slovenská národná strana, přece cítíme, že je tam prostě takový neuralgický bod té trojkoalice, takže jak to tam teďka teda vypadá, jestli ten neuralgický bod nějak teda nebolí. Tak já začnu možná teda, pokud je o toho Ivana Korčoka, tak ono by to asi bylo na dlouhé povídání, protože o Ivanu Korčokovi se toho dá říci poměrně hodně. Je pravda, že je to tedy osobnost, která není zase až tak známá v nějakém tom širším povědomí, tím spíš třeba v České republice, ale na druhé straně je to tedy člověk, který má za sebou už poměrně tedy pestrou minulost. V podstatě z hlediska profesního je to ten člověk, který se pohyboval dlouhodobě tedy v oblasti zahraniční politiky, je to diplomat a v tomto směru je tedy to jeho, řekněme, nějaké profesní zakotvení je takové si konstantní, dlouhodobě neměné, co ale se dost, jak to co prošlo jak výraznými proměnami, je, řekněme, jak to říct, jeho politické zabarvení, protože Ivan Korčok, a ono je pravda, že to trošku je i uděl těch, řekněme, profesních nebo kariérních diplomatů, že oni, když to řeknu možná trošku lidově, slouží každé vládě, tak je pravda, že Ivan Korčok v podstatě byl, jak si prošel několika funkcemi v té oblasti zahraniční politiky, a to skoro za všech vlád, které na Slovensku vládly od 90. let, jak se ještě pamatuju, že svého času ještě v 90. letech za vlády Vladimíra Mečiara byl Ivan Korčok tiskový mluvčí ministerstva zahraničních věcí. No a potom, a teď je to odbor, to najdeme i v těch veřejných debatách, že Ivanu Korčokovi se často předhazují právě to, že sloužil prostě různým vládám. No a ono samozřejmě to, že kdysi sloužil i Vladimíru Mečiarovi, to už není zase až tak podstatné, jak už z hlediska teda toho, že si za této vlády nezastával nějaké významné funkce, a navíc už je to přece taky i časově, už je to dávno, ale to, co je skutečností, že on v podstatě zastával významné tedy funkce v té oblasti tedy zahraniční
politiky, ať už tady na ministerstvu zahraničních věcí, nebo tedy zastával i velvyslanecké posty v některých zemích, tak to bylo tedy jak za těch vlád, řekněme, pravicovějších, za vlád Mikuláše Dzurindy, tak potom, ale což je asi možná dneska tedy asi tak nejzajímavější z hlediska, tedy když to vezmeme tedy tou optikou toho dnešního rozvrstvení té současné slovenské politické scény, že on byl poměrně významný, tedy zastával významné funkce v té éře vlády Smeru, v těch vládách Roberta Fica. Takže to je, on byl vlastně náměstkem ministra zahraničních věcí, náměstkem Miroslava Lajčáka, který byl ministrem zahraničních věcí, co by nestraník, tedy ve vládě Roberta Fica. No a potom tedy jaksi přešel na tu, ano, tak zase nechci říct, že přešel na tu druhou stranu, no ale je pro tě skutečností, že asi to, co nejvíc tady se vztahuje k tomu dnešnímu jeho působení a k té jeho dnešní roli v té současné slovenské politice, je to, že v tom uplynulém volebním období 2020 až 2023, kdy tedy vládla tedy ta liberálně pravicová vláda na bázi tedy těch stran OLANO, Svoboda, Solidarita, Jsme rodina a Za lidi, tak v těch vládách tedy Igora Matoviče a Eduarda Hegera zastával tedy funkci ministra zahraničních věcí, kde tedy byl nominován Svobodou a Solidaritou, tou liberální stranou SAS, Svoboda a Solidarita. No a tady už je určitá kontinuita s tím dneškem, že tedy tam už se nějakým způsobem tady zakotvil v téhleté liberálně progresivní části politického spektra a dnes teda, si i říkám, v minulosti tomu tak nebylo, dnes je tedy reprezentantem toho, co dneska reprezentuje tedy opozice, čili hlavně progresivní Slovensko, s tím progresivním Slovenskem a Svobodou a Solidaritou v podstatě asi tak nejvíc souzní. Takže to je tak tomu. A ten vývoj, teda, jaký nastal za tu půl roku na tom Slovensku? No, teda, jestli se někdo další nechce, tak kolega se... Jo, určitě, abych nemluvil jenom já, aby to nebylo ono... Určitě si k tomu vrátíme, nebo já si z části taky mluvit o tom, jenom řeknu pár poznámek k tomu, co zaznělo. Jedno z toho je to, co ta otázka, co položil doktor Zlínský, o čem jste mluvili vy dva s Jirkou. Tahle prezidentská volba nebo tuhle prezidentskou volbu nelze od začátku oddělit od parlamentní voleb, jejich výsledků vyjednávání o vládě. Pellegrini je kandidátem s podporou části vládní koalice, tedy hlavně verbální podporou Smeru, jenom proto je to daň za to, že ta vláda vznikla. Bez toho, aniž by to Robert Fico přislíbil, nebo by kandidoval sám, jak navrhoval Andrej Danko, nebo ho nepodpořili, tak by ta vláda nevznikla. Pellegrini by zcela bez skrupulí vytvořil vládu s progresivním Slovenskem, Matovičem, KDH a SAS. Čili to je jedna věc. Druhá věc je, že ta matematika je tady jiná než parlamentní volba. Můžeme dát příklad z roku 2018 volby českého prezidenta. Miloš Zeman vyhrál první kolo a kdybychom vycházeli jenom z toho, koho podpořili poražení kandidáti, čili ti tři další za Drahoše, tak už by neměl získat žádné hlasy, přesto celkem s převahou vyhrál. Záleží to na mnoha věcech. Na volební účasti v první řadě. Voliči Harabina, kterého podpořil Andrej Danko jako součást koalice, z velké části Pellegrini ho nepodpoří, hodnotově vzdálený, nepovažují ho za národovce, vůbec ne za konzervativce, kterým ani není, volit ho nebudou samozřejmě volit Korčoka, možná krom nějakých jednotek jako na truc, ale k volbám nepůjdou, čím se výrazně kvorum sníží. To jsou mi platí o dalších kandidátech, těch menších a jejich voličích typu Kotleby a Švece. Rozhodnout může, a to je docela zajímavé, maďarská menšina, což jsou voliči kandidáta Forova, předsedy Maďarské aliance, ta podle mě rozhodne, bude to těsnější než minule a ty budou volit paradoxně Pellegriniho, protože ten s podporou Roberta Fica v poslední dobou jede tvrdou a výbornou kivadlovou diplomaci, setkal se s Šerartem, Orbánem a ty už napřímo podpořili jeho, ani by se to čekalo. Čili to je jedna z věcí, která třeba může rozhodnout, ale neočekává nějaké drtivé vítězství Pellegriniho a důležitá otázka je pak, co bude potom, jakým bude prezidentem, jestli se takzvaně autonomizuje o samostatní, protože jsem přesvědčen o tom, že Robert Fico vnitřně skřípe zuby, Pellegriniho několikrát politicky zradil, klidně to udělá znovu a že to skutečně byla jen ta daň za vytvoření vlády a není tam ani ideová nějaká bližší spřízněnost, ani politická. A otázka je, jestli pak ta koalice vydrží, jestli se neotřese, jak budou přerozděleny pozice
Andrej Danko hovoří o tom, že by, ale jestli vůbec Pellegrini se vzdá funkce předsedy Hlasu, nějak tomu netenduje, možná bude klasickým stranickým prezidentem a další souvislosti. Tak samozřejmě to jsem měl na mysli, když jsem říkal o tom, že ještě můžou přijít nějaké překvapivé okolnosti, které můžou tou podporou vlastně těm třem hlavním kandidátům, zejména Pellegriniu, teda zamíchat. Protože jsou tam voličské kruhy oblasti, které jsou ultrakonzervativní. To znamená, ti nebudou podporovat nějaké progresivisty, jsou tam silné církve, jo, takže tam pořád ještě můžou na poslední chvíli prostě vyskočit nějaké informace, která si konkurence schovává prostě na poslední chvíli, na poslední bitvu, aby toho svého protivníka dokázali nějak dehonestovat nebo nějakým způsobem prostě znemožnit, aby nebyl akceptovaný pro určitou skupinu obyvatel. Můžeme být překvapeni nakonec. Můžeme, já bych to připodobnil některým senátním volbám, soubojím senátním volbám, kde se složí ty kalkuly politologové, že který z těch 6 poražených kandidátů koho podpoří. Pak to dopadne úplně jinak, respektive dopadne to jenom tak, že je důležité to první kolo. A že jestli byl někde poměr 38-37, tak nepočítejme ty ostatní. Je to takto těsné a jde o to, aby ti dva kandidáti postupující zmobilizovali alespoň ty lidi, co přišli v prvním kole. Volit je. Jo? Z jiných jakýkoliv důvodů, jestli je svátek, jedou na chalupu, jsou tam vlažnější voliči. Viděli jsme u nás, že dokonce byli voliči, kteří v prvním kole volili kandidáta A, z těch postupujících v druhým kandidáta B. I podle několika relevantních průzkumů asi 20% voličů SPD volilo Petra Pavla. Tady nelze to brát čistě stranicky, opravdu jsou tam i ty iracionální osobnostní motivy. Jednak jako reakce na to, co říká Jirka, co se objeví, tady kolují ty zprávy o Pellegriniho homosexualitě a podobně, ale můžou být i daleko úplně jiné věci se objevit v tom mezidobí mezi těma dvěmi koly. Takže výsledek může být jasný. Já teda bych si asi nevsadil na Korčoka, ale nebude to rozhodně takový velký odstup, jako bylo Kiska Fico do finále nebo Čaputová Šefčovič. Já právě bych předpokládal, že ten finální souboj může být právě pak, když dojde k nějakému tomu, jak se říká, český coming out, tak může být právě mezi Pellegriniem a Harabinem. Jo, proto jsem se ptal na tu podporu pro Harabina ze strany těch větších partají, která v tomhle směru právě z těch konzervativních kruhů může hrát poměrně zásadní roli. Je to v podstatě, já bych tuhletu variantu nevyloučil, ono by se to dalo, když jsem tady zmiňoval ty prezidentské volby v roce 2004, tak ono se i v těch médiích už jsem zachytil, že se někde používá ten pojem Kukanův efekt, že právě tedy se všeobecně předpokládalo v tom roce 2004, že Eduard Kukan bezpečně postoupí do druhého kola, tak tady je ta paralela s Ivanem Korčokem, dneska také i ty průzkumy tak naznačují, že tedy i Ivan Korčok by jako zástupce té liberální části politického spektra měl postoupit do druhého kola, ale skutečně se může stát, že Štefan Harabín může dosáhnout slušného výsledku, tím spíš, že tedy včera se tedy v jeho prospěch zdal tedy předseda Slovenské národní strany Andrej Danko. A je pravda, co jste říkal, že tedy tam hodně záleží na té volební účasti, protože je třeba poznamenat, že ta volební účasti v prezidentských volbách na Slovensku není nějak vysoká. Ona se pohybuje dlouhodobě mezi 40% a 50%. Na rozdíl od nás, kde je 80%. To je právě ještě zásadní to srovnání, že v České republice ta účast prezidentských volbách je vyšší. Na Slovensku, když se podíváme na volební účast prezidentských volbách i v těch uplynulých 2019-2014 a budeme dále do té minulosti, tak vlastně s výjimkou těch prvních přímých prezidentských voleb v roce 1999, tak v těch dalších prezidentských volbách vždycky ta volební účast byla poměrně nízká, takže tam skutečně potom záleží na tom, jaké ty voličské segmenty přijdou k těm volbám, s jakými motivacemi a tam skutečně pak můžou nastat ještě různé scénáře. No, já bych k tomu dodala, tak dělala jsem si takový svůj vlastní průzkum na sociálních sítích, že jo, protože tam se dozvíme ledasco. A musím říct, že opravdu hodně z těch skupin, takových těch, řekněme, národoveckých právě tíhnou, nejvíce právě panu Harabinovi. Takže můžu potvrdit to, že se můžeme možná i
Možná zde může být také takové to překvapení. Může, bylo by na úkor spíš Pellegriniho, ale jak říkal Pavel, kdyby se podařilo vygenerovat jiného, ještě více přijatelného kandidáta, než je Harabin, no, tak by šanci na vítězství jednoznačně měl tohoto ideového typu. Že nechci teď to říkat méro, ale určitě by ta šance byla. Je pravda, že jsem dobývá, že zase to vezmu z těch sociálních sítích a přímo lidé, kteří třeba i se setkávají s ním, kteří třeba nějakým způsobem měli možnost porovnat jeho vystupování při minulých prezidentských volbách, tak vesměs říkají, že se velice teda zlepšil svým vystupováním, působí více jakoby k lidem tedy, a takže prý má šanci tedy na nějaké to procento navíc určitě než teda minule, tak to mezi sebou lidé říkají. Tak a Vladimír měl ještě nějakou nedopovězenou otázku? Ne, já se zeptám na jinou, když nebylo odpovězeno, tak nevadí, mě to nevadí. Ono to bylo takové... Vy se zeptal na to poznatu, na tu vládu a na Slovensku, to je... Já mám nepříjemné otázky, už jsem takový. Já ten na dlouhé povídám. Já bych se to pana Hrabina, proč je pro toho jako středového voliče slovenského nepřijatelný, tak kdybyste to rozvedl. Tak teď možná si troufnu být trošku nekorektní a nepříjemný, ale tak ty důvody nejsou ani tak věcné, ale ono to jsou spíš takové ty důvody podprahové, takové určité předsudky. Je skutečností, že Štefan Harabín, jak to říct, tak nějak hodně slušně, není příliš přitažlivý. Přece jenom, a zvlášť ta prezidentská volba, když je to volba o nějaké osobnosti, je to personální volba, tak přece jenom tam hodně hraje roli i nějaký takový ten image, ten vzhled, to, jak ten člověk vypadá. No a ono je pravda, že když se podíváme na ty prezidentské volby uplynulé, ať už v České republice nebo na Slovensku, no tak co si budeme povídat, Petru Pavlovi pomohlo to, že vypadá tedy jako... Pomohl mu šikovnej vizážista, dobrý kadeřník a šikovnej krejčí, to je prostě jasné. Zuzaně Čaputové pomohlo to, že byla žena. V tomto směru Štefan Harabín nemá takové přednosti z hlediska nějaké tedy té vnější atraktivity, ale zároveň, co je třeba říci, ono ty už to tady naznačila, že on se posunul v tomto směru, ale stále ještě se dá říci, že řekněme tak, je pro něj charakter, je jistým jeho problémem, je určitá nadměrná arogance a takový určitý těžkopádný projev, který není jaksi úplně pochuti části voličů, kteří právě spíš tedy jaksi se dívají právě na ten vnější obal, než na ten obsah. Takže on Štefan Harabín, nepochybně on z hlediska třeba nějaké odbornosti, dlouholetá kariéra v oblasti trestního práva, soudce, tak v tomto směru to jsou jeho přednosti, spíš takhle ty odborné, ale právě taková ta, řekněme, určitá si pověst, ten nižší image, to je trošku taková jako slabina, takže dá se říct, že je to takový kandidát pro náročnějšího voliče, ale pro takového toho voliče spíše povrchního, který spíš právě jde si hledá nebo kouká vnější image, tak to je takový jeho problém. Já bych ještě to doplnil, asi bych mohl, protože víme, že nerozhoduje jenom vzhled, když uznávám, že rozhodl prezidentské volby u nás, pouze vzhled, dalo by se říct. Jak by se hodili charisma těch dvou hlavních kandidátů? Protože já mám pocit, že to tam nějak jako vypadají oba dva dobře, jo? Takhle na pohled, jako důvěryhodně, oba dva ty kandidáti, jako to vzhled mají dobrý, jak pan Pellegrini, tak pan Korčok, ale jak by se hodnotil to jako charisma, protože to charisma je taky strašně důležité, jak ten člověk teda oslovuje ty voliče. Tak samozřejmě tak Petr Pellegrini z mnoha důvodů je prostě výraznou osobností slovenské politiky, ať už tedy z hlediska tedy toho, pokud teda to charisma bereme jak z toho hlediska obsahového a to, co má za sebou, jaké zkušenosti, tak i to právě, jak působí a z hlediska nějaké té vizuální
přitažlivosti, působení, pokud jde o komunikaci s masama, s lidma, tak Peter Pellegrini v tomto směru, i pokud to doložíme třeba těmi statistikami, které se týkají popularity politiků, politických lídrů, tak Peter Pellegrini je dlouhodobě na předních příčkách, pokud jde o popularitu slovenských politiků, takže tam to charisma je nesporné. U toho Ivana Korčoka tam je to trošku asi jiné, protože Ivan Korčok, co si budeme povídat, není nějakou výraznou charismatickou osobností už tím, že tedy má sice za sebou tedy poměrně dlouholetou pestrou kariéru, hlavně v té oblasti zahraniční politiky, ale donedávna tak nějak v té širší společnosti nebyl příliš známý, ale z mnoha důvodů a souhrou řady faktorů ta liberální část slovenské politické scény vygenerovala právě tohoto kandidáta, a přestože tedy si troufám tvrdit, že nějakým výrazným charizmatem, když to srovnáme třeba se Štefanem Harabínem nebo i s Petrem Pellegrinim, tak Ivan Korčok v tomto směru nějakým výrazným charizmatem nevyniká, ale to, čím má tedy v tomto směru určité nedostatky, které ale kompenzují v tomto směru média, protože co si budeme povídat, tak na té popularitě Ivana Korčoka pracují. A v tomto směru je to podobné, jako to bylo třeba u Petra Pavla v České republice, nebo v těch uplynulých prezidentských volbách na Slovensku, tak je skutečností, že ta mainstreamová média vytváří tomu Ivanu Korčokovi poměrně silnou promo kampaň a ta nějakým způsobem zvyšuje. Já ještě teda dodám zase, já tomu budu dodávat takhle tu moji to, co já vidím na těch sociálních sítích. Jo? A tam tedy jsem dával tam i otázky, a co se týče tohoto kandidáta, jak říkáš, teda, na kterém pracuje mainstream, tak jedním slovem jsem ho chtěla jakoby definovat ve skupinách samozřejmě, které se o tom bavily, tak ho definovali jako sluníčkáře. Takhle ho definují ty lidé, kteří voliči, kteří vlastně se o tom baví, kteří srovnávají a vyloženě jednoduše jo, se snaží jakoby škatulkovat. Ano? Jo, takže Harabín jednoznačně mezi pronárodnostní, jako pro ty, kteří opravdu třeba sledují tu politiku a kterým jako jde o to, že vidí v něm ten potenciál, že on bude, nebo on by měl možnost opravdu být výrazným kandidátem, protože on ví, co si může dovolit říct a neříct a jak to říct a říct toho víc než ostatní, protože samozřejmě má teda z té své kariéry, že má veškeré paragrafy v malíčku, jak se tak říká, tak toho jakoby tam definují s tím, že ale zase se tam spousta lidí přiklání k takové té, já bych to srovnala s tou volbou parlamentní, která proběhla nedávno, že jo, na tom Slovensku, že teda zase ale někdo bude chtít střílet na jistotu proti vlastně Korčokovi, takže zase, i když by se jim líbil víc Harabín, tak to budou pravděpodobně dávat Pellegrinimu. Nezapomínejme ale na jednoho z nejdůležitějších hráčů v téhle hře, kterým je Robert Fico. Jo, protože tam je otázka. Tam je co ta pozice celkem je označená, protože Robert Fico a Smer podporujou. To mi nerozumíte. Petra Pellegriniho. Protože já považuji Roberta Fica za nejúžasnějšího politického, jak bych to řekl, eskamotéra. A on zatím v jeho minulé kariéře dokázal naprosto neuvěřitelné věci. A já jsem přesvědčen, že i v té prezidentské volbě to bude on, kdo bude, abych tak řekl, z pozadí usměrňovat dění v těchto posledních dnech. Tak jestli k tomu nemáte nějaké signály, co vlastně se děje tady z té strany. Samozřejmě to, co jste říkal, Fico a Smer podporuje Pellegriniho, to byla dohoda na začátku, jo, ale jsme v politice a v politice
platí pouze věci, které už se staly, které někdy, jo, platí. Takže spíš by mě zajímalo, jestli nemáte vy nějaký pocit, nějaký něco, že se tam děje něco v pozadí, nějaký nitky někam vedou, usměrňují kampaň, usměrňují argumentaci, usměrňují prostě to vytváření vlastně toho veřejného mínění jako takové. To není jako, že bych chtěl pana Fica nějakým způsobem napadat, právě naopak, já ho mám ve veliké úctě za to, co dokázal. Jo? A dost by mě překvapilo, kdyby zůstal mimo. Ne, tak možná narážíte na to, a to tady Tomáš Doležal už se toho taky dotknul, jaký může být vztah Roberta Fica a Petra Pellegriniho, pokud by se Petr Pellegrini stal prezidentem, jaký by byl vztah Roberta Fica co by premiéra a Petra Pellegriniho co by prezidenta, jaký by byl vztah těch dvou stran, Smeru a Hlasu, jestli by to byla spíš kooperace, která by nějakým způsobem se odvíjela od toho, že tedy Smer deklaroval podporu Petru Pellegrinimu, anebo by to byla spíš nějaká, řekněme, bylo spíš nějaké soupeření. Případně, v krajním případě, pokud by to, zase kdybych si tady pomohl tou nějakou paralelou z té dávnější minulosti, tak taky se to občas i v tom veřejném prostoru, i v těch médiích už jsem to zaznamenal, jestli by to nemohlo být podobné, jako byl v 90. letech vztah Vladimíra Mečiara a Michala Kováče, protože tam to také bylo, v jistém smyslu tam jsou nějaké podobnosti, Michal Kováč byl kandidátem HZDS, byl předtím představitelem HZDS, HZDS ho podpořil jako prezidenta, on se emancipoval, šel vlastní cestou až do té míry, že v podstatě se ocitl na tom opačném břehu, tak jestli něco takového se tady může stát, to samozřejmě jsou to zatím spekulace, ale troufám si říct, já ono možná částečně i bych do toho zahrnul tam ty když jste předtím se ptal na to, jaké jsou ty nálady na Slovensku, pokud jde o to fungování vládní koalice, postavení vládní koalice a ty vztahy mezi těmi politickými subjekty ve vládní koalici, tak ono přece jenom tam vidíme, že takovým postupným trendem je, že ty strany Smer a Hlas, přestože tedy se Hlas vydělil vlastně ze Smeru a ještě před těmi posledními parlamentními volbami nebylo jasné, jestli Hlas tedy na kterou tu stranu se přidá, jestli přece jenom třeba nevytvoří vládu s tím progresivním Slovenskem a těmito stranami. Tak přece jenom dneska, když se podíváme na to fungování té vládní koalice za těch několik měsíců od té doby, co ta vládní koalice byla sformovaná, co tedy působí tedy vláda Roberta Fica, tak jestli tam něčeho si všímám a ono se to dá potom ukázat i na konkrétních příkladech, pokud jde o práci jednotlivých ministrů, tak ty strany Smer a Hlas se spíše zbližují. Ono skutečně tam vidíme, že ty strany se zbližují a takže to spíš to tedy napovídá tomu, že ten vztah Roberta Fica a Petra Pellegriniho určitě nebude odpovídat tomu, co třeba bylo charakteristické pro ta 90. léta, pokud jde o vztah Vladimíra Mečiara a Michala Kováče. Tam si taky musíme uvědomit tu skutečnost, že Michal Kováč svého času, co by prezident republiky, za sebou neměl žádnou politickou stranu. Dneska, pokud by se Petr Pellegrini stal prezidentem, tak bude mít stále svoji politickou stranu. A teď nespekulujme, jestli zůstane předsedou nebo nezůstane předsedou, to je teď jedno, ale on stále bude mít tu stranu, stále tady bude fungovat ta strana Hlas, která, ale když se podíváme na ten praktický výkon těch jednotlivých ministrů, co dělají zvlášť někteří ministři za Hlas, tak v podstatě je to politika, která je téměř identická s tím, co prosazuje Smer, takže dá se předpokládat, že v tomhletom trendu ta politika té vládní koalice bude dál pokračovat a to nějakým způsobem bude limitovat i to postavení Petra Pellegriniho, protože Petr Pellegrini se určitě plně neodstřihne od té své mateřské strany Hlas, takže bude nějakým způsobem v tomhletom rámci se pohybovat, takže tady neočekávám, že by Smer a Hlas se nějakým způsobem jaksi nějak výrazně
se tady projevily nějaké rozdílné zájmy, takže... Nepředpokládáte nějakou dvoukolejnost? Nepředpokládám nějakou zásadní dvoukolejnost. Když byste si měl vsadit, jestli ten vítězný duel bude Pellegrini Korčok anebo Pellegrini Harabin, jak byste to viděl? Pravděpodobnější je varianta, že to bude Pellegrini a Korčok. Ono i ty průzkumy, když se podíváme těch průzkumů, samozřejmě i já je beru s rezervou, ale přece jenom tak nějaké trendy to naznačují a v podstatě ono všechny průzkumy shodou okolností dneska byl ještě zveřejněn jeden průzkum a vlastně všechny ty průzkumy se shodují v tom, že Peter Pellegrini a Ivan Korčok, jejich preference jsou na 30% a navíc tam nejsou až tak zásadní rozdíly. Peter Pellegrini má mírně navrch, on má nějakých 35-36, Ivan Korčok s malým odstupem nějakých 32-33 a až teprve s velkým odstupem na třetím místě je Štefan Harabín, který má nějakých 11-12%, teď možná po tom odstoupení Andreje Danka, ten Andrej Danku možná přihraje nějaká 2%, ale pořád je to ještě málo na to, ale zase je třeba říci, že když si vzpomenu, jaké byly preference kandidátů před těmi prezidentskými volbami v roce 2004, které právě, jak jsem říkal, tedy nastalo to překvapení, že Eduard Kukan neprošel do druhého kola a tou finálovou dvojicí byl Vladimír Neča a Ivan Gašparovič. Ivan Gašparovič, který v těch předvolebních preferencích byl na nějakém třetím, někde i v některých preferencích i na čtvrtém místě, takže to překvapení může nastat, i když nepokládám to za pravděpodobné, nevylučuju to, ale nepokládám to za úplně pravděpodobné. Protože zase je pravda, když se podíváme tedy i na to, jak jsem říkal, dost podstatným faktorem je tady ta volební účast a je pravda, že ten liberální tábor je dost motivovaný, disciplinovaný. Takže to nahrává právě tomu Ivanu Korčokovi. A hlavně on kdyby bral hlasy, tak je bude brát kandidátům slabším, těm malým, do Kotlebovi, Švecovi a možná i Matovičovi z části, protože ten je neukotvený, anebo Pellegrinimu, ale ne Korčokovi. To je vymezeno, prostě zájemně. A hlavně musíme i připomenout, že Harabin není ani politicky, vůbec už ne společensky, ani politicky a ani prezidentsko-volebně nějakou supernovou. Kandidoval před 5 lety s výborným výsledkem. A kdyby tehdy se dohodli s Kotlebou, tak byl ve druhém kole a měl velkou šanci Čaputovou vygumovat. Jo, čili to je zase další faktor, který tady hraje roli, protože tam by to bylo jasně, když to jí soupeř Maroš Ševčovič byl podobný Pellegrinimu ještě větší, když jak řekl doktor Zinský sluníčkář a projel na celé čáře. To byla velká strategická chyba a teď měl tuším 14-15%, no, 17 no, v tom prvním kole Harabin. 14, Kotleba 11, to je jasně. Takže tam byl nějaký 25%. No jasně, a to je takový strop potenciál. Proto jsem se ptal, až půjde k tomu závěrečnému duelu, protože já si myslím, že ten poslední den skutečně některé ty drobné strany odskáčou a vysloví podporu jednomu, druhému, třetímu. A zapomněli jsme nějak se zmínit ještě, koho bude podporovat Republika, která nemá svého kandidáta. Republika oznámila, že bude volit Štefana Harabína. Zase těžko říct, jak budou, jak se zachovají její sympatizanti, její voliči, ale Chtěl jsem se zeptat ještě na vztah vlastně těch náboženských vztah stran, KDH a podobně, k těm sluníčkářským stranám. Jaký tam mají vztahy dohromady? Tady u nás vidíme, tak, že KDH a Piráti prostě jsou v jedné koalici. Tam je to dost podobné. Je to podobné, pokud vole vůbec zajímavé to srovnání postavení KDU ČSL na české politické scéně a KDH na slovenské politické scéně, protože je to skutečně dosti podobné v tom smyslu, že KDH je ač tedy křesťansko-konzervativně založená politická strana, tak v podstatě dlouhodobě tedy spolupracuje právě s těmi liberálně progresivními stranami, takže tak jako u nás KDU ČSL je ve vládní koalici se Stanem, s Piráty, s TOP 09, tak na Slovensku KDH teď teda v rámci opozice spolupracuje právě s progresivním Slovenskem a Svobodou a Solidaritou. No a s tím samozřejmě koresponduje i to, že KDH tedy deklarovalo podporu prezidentskému kandidátu Ivanu Korčokovi, takže v tomto směru to KDH, jak si tady ta kooperace s tím
liberálně progresivním táborem je zřejmá, ale zase nedá se říci, že by to bylo absolutně, protože když se podíváme, tak teď možná budu trošku personifikovat, KDU ČSL má svého Jiřího Čunka, tak i v KDH, když se podíváme na ty jednotlivé osobnosti, na ty jednotlivé představitele, tak také jsou tam lidé, kteří, řekněme, jsou více konzervativní, než je tedy to hlavní vedení. To už nemluvím o bývalých představitelích KDH, anebo když se podíváme i na ty voliče, tak nedá se předpokládat, že by všichni voliči KDH volili ve druhém kole Ivana Korčoka ač v prvním kole. Určitě ne, já to souvislím s tím vyjednáváním o vládě, tam zdaleka to nebylo úplně 100-0, že by nikdy nešli s Ficem. Samozřejmě byl menšinový ten proud, hlavně z regionu, z těch žup. A další důležitou otázkou jsou ty protesty, ať už proti trestně právním změnám těchto norem, tak tam i předseda zvolený KDH Majerský říkal, pokud by to mělo přijít, a tam už to přecházelo podporu LGBT a agendy, my z toho odejdeme, jejich nejbližší ideová, ideální podpora, deník Postoj je tvrdě kritizoval i za tu podporu Korčekovi už v prvním kole, protože Korčok je kandidát, který tvrdě podporuje manželství pro všechny, opakovaně se vyslovil pro zrušení práva veta Slovenska a členských států, takže dostává tam na frak i od těch svých podporovatelů, vlastně mediální KDH, a je tam daleko živější diskuze než u vás, a přesně jak jste Pavel říkal, to rozdělení není zdaleka to KDH tak jednobarevné, jo? Ať už liberálně, konzervativně, nebo jestli Fico, Šimečka. No, teď se pustíme na tenký led vyložení politické spekulace, ale jako politici musíme zvažovat všechny varianty. Tak když si vezmeme ty tři možné kandidáty a vezmeme si, jaký vztah by asi mohli mít oni s naší vládou, tak jak byste to asi viděl, protože předpokládám, že Pellegrini asi by držel víceméně tu linii, kterou drží dosud Národní rada, kterou drží vláda, a pak, když se tam přijde pan Harabín, tak to jsou moje jako dojmy tady z toho, když tam přijde pan Harabín, který je poměrně, řekl bych, český hardliner, takže český jako je hodně agresivní v tom určitém smyslu, tak předpokládám, že ty vztahy, minimálně dokud tady bude Fialova vláda, že asi nedojdou k nějakému výraznému zlepšení, a v případě, že tam bude Korčok, tak je otázka, jestli bude dostatečně silný na to, aby on se nějakým způsobem zalíbil tady naší vládě a ona zase povýšila ty vztahy. Tak jsem se chtěl zeptat jenom, jakou... Tak už jste to tady naznačil, že tady jsou posledně tři kandidáti a tři možné vývoje, pokud jde o československé vztahy. Petr Pellegrini, to je taková ta, řekněme, zlatá střední cesta, čili ten by nějakým způsobem deklaroval tedy rozvoj československých vztahů a nějak asi k tomu nemusíme nic dalšího přidávat. Pokud jde o Ivana Korčoka, no tak tam se dá předpokládat, že v souladu s tím, co je charakteristické pro ten slovenský liberální tábor, včera to bylo krásně vidět, když tady byla na návštěvě slovenská prezidentka Zuzana Čaputová, která prohlásila, že má pochopení pro ten krok Fialovy vlády, když tedy se rozhodla omezit tedy ty kontakty, respektive tu spolupráci tedy mezi vládami České republiky a Slovenska. Takže tady se dá předpokládat, že tedy Ivan Korčok bude tedy v nějakým způsobem jaksi velice vstřícný vůči tedy té Fialově české vládě, a pokud tedy se budou nějakým způsobem tady projevovat nějaké rozpory, tak to budou spíš rozpory tedy možného slovenského prezidenta Ivana Korčoka s vládou slovenskou, nikoli v českou. No u toho Štěpana Harabína, tam to je úplně opačná situace, tam je to otázka, jak by se vyvíjely československé vztahy v případě tedy vítězství Štěpana Harabína, protože je pravda, že ono to trošku navazuje na to, co jsem tady říkal v jednom z toho svém předchozím vstupu, že určitým problémem Štěpana Harabína je tedy jeho způsob vyjadřování a takový ty sklony k expresivnímu vyjadřování. Tak když se podíváme na nedávný rozhovor Štěpana Harabína, kde tedy prohlásil, že v žádném případě nebude jednat se současnou
českou vládou, protože si je na straně Ukrajiny a on to tady ještě řekl expresivněji v tom smyslu, že tady na straně těch, kteří se zastávají Bandery a banderovců a to jsou ukrofašisti, takže s nimi nebude jednat, no tak tam samozřejmě, když teda bychom si představili, že tady máme tady na jedné straně současnou Fialovu vládu v České republice, pro kterou je Ukrajina jednou tedy z priorit podpora Ukrajiny a na druhé straně ještě pan priorit. Jednou prioritou. No. Jednou prioritou, no. Bohužel teda. Tak na druhé straně Štefan Harabín, jehož postoje, tedy pokud jde o ten rusko-ukrajinský konflikt, jsou úplně diametrálně opačné, no tak tam by to skutečně bylo asi hodně komplikované. No je tomu tak, že skutečně tím, co Korčok by mohl být klidně členem Fialovy vlády, tak jako je bývalý ministr, slovenský ministr obrany Nač, podal jsem Jany Černochové, tak Harabín, ta jeho pozice je úplně kontradiktorně, jak jsi to popsal, a ještě bych se obloukem vrátil k tomu, proč je i z mého pohledu, nebo nejenom z mého, nevolitelný, je jeho až příliš, nebo naprosto přespříliš pro ruské a pro putinovské věcí směřování, ale jednoznačně vyjadřování, první cesta do Moskvy, není to agrese, a to je pro spoustu voličů i Smeru a Fica nepřijatelné. Osobně bych měl víc takového člověka, bych taky nikdy nevolil. Z tohohle důvodu. No, já bych chtěl říct ale ještě jednu věc, jako československé vztahy jsou pro nás ve stávající situaci v Evropě alfou a omegou, protože je otázka, když to zohledníme na různá válkychtivá prohlášení, ať už zaznívají z Německa, z Francie, nebo dokonce i od Petra Pavla, o tom, že bude zapotřebí poslat české vojáky na Ukrajinu, což já dost dobře nechápu, když máme tady 500 000 Ukrajinců, kteří se u nás ukrývají před branou povinností, tak proč by jako do ukrajinské války měli jít umírat naši lidi. A já bych tam teda svoje syny a ani vnuky neposlal rozhodně. A je dost možné, že ta situace v té Evropě se začne zhoršovat. A Česká republika v tom směru už jako ztrácí ty pevné spojence, které jsme měli. Že? Vzniká tady ten Orbánův spolek těch suverenistů, že jo? To je Maďarsko, Slovensko, Rakousko a Srbsko, což podle mého názoru je naprosto výborná myšlenka, protože je zapotřebí vytvořit nějakou protiváhu právě Evropské unii, která zase má zájmy těch nadnárodních korporací, bank, zbrojeřů a tak dále na tom, aby ta válka na Ukrajině pokračovala. No a Česká republika těžko bude mít nějakého spojence v Polsku, které má taky vyhraněné své zájmy a navíc jako hegemon vůči České republice má tendenci mít i takový jako lehce přezíravý pohled, když nemluvím teď o opozici polské, ale o těch hlavních dvou stranách. A samozřejmě to, co se děje na západ od nás, no tak to už je vůbec alarmující, protože víme, jakým způsobem vlastně se mění západní státy v islámské chalifáty, že jsou tam jako skutečně celé oblasti, které už jsou pod vládou islámu a šarie. A my budeme potřebovat silné, spolehlivé spojence, abychom se tomuto ubránili. Jo. A proto ten krok Fialovy vlády, ať už bude na Slovensku vládnout kdokoliv, když to řeknu naprosto natvrdo, a v tom nesouhlasím teda s Tomášem, volit, nevolit, tak prostě i slovenské volby, stejně jako jsem řekl včera v ČT, že ruské volby byly záležitostí Rusů a jsou záležitostí Rusů, tak slovenské volby jsou v první řadě záležitostí Slováku. A koho si zvolí, toho tam budou mít. A s tím budeme muset jednat, nebo respektive naše vláda bude muset jednat. A ta vláda přece nemůže přistupovat k tomu tak, že řekne s vámi se budeme bavit, s váma ne, vy jste nezaplatili příspěvky, tak vám taky ne. Jo, jak říká Verik v jednom ve svém projevu. A vlastně ta budoucnost naše, slovenská, je pořád jako velmi, velmi spjatá. Tím, že bychom se stali členem, a já doufám, že se staneme s novou vládou, členem toho svazku těch suverenistů, tak samozřejmě
by ta naše pozice byla daleko zajímavější, daleko pevnější k tomu vyjednávání, protože to, co měla být V4 a to, co se podařilo Evropské komisi rozbít, tím, že prostě roztrhala Polsko a předtím to bylo Slovensko, teď je to Česká republika, kde se podařilo prostě implementovat vlády, které jsou naprosto loajální, naprosto, abych to řekl, servilní, děkuji, anglický slovo na jazyku, obedient, tak prostě je zapotřebí, já jsem hluboce přesvědčen, teď mluvím sám za sebe, že střední a jižní Evropa je prostě zbytek Evropy jako takové. Že to je zbytek evropanství, zbytek evropského způsobu života. A my se nesmíme hádat mezi sebou, protože máme společného nepřítele, který na nás útočí, a musím říct z obou stran, jak z východu, tak ze západu. Jo. Ať už je to rozvrat morálky, anebo jsou to zbraně, nebo jsou to prostě hodnoty, které jsou pro mě jako pro konzervativního demokrata naprosto nepřijatelné. Takže já, ať už na Slovensku bude kdokoliv, tak samozřejmě my to musíme respektovat bez nějakých komentářů, bez nějakých, řekl bych, adjektiv. Ať už, i kdyby prezidentem byl pan Harabín, tak to prostě je to prezident, no, tak s ním budeme jednat. A jestli s ním budeme jednat, nebo naše vláda s ním bude jednat takovým způsobem, jako jedná dosud, no tak dnes bude nic jiného, než panu Harabinovi prostě vzkázat, vydržte rok a půl, pak to dáme do pořádku. No to jsem jenom chtěl říct jako shrnutí této diskuze, možná se mnou nebudete souhlasit, ale já jsem tomu hluboce přesvědčen, že to je také. Vladimír chce reagovat? Já jsem dneska vydržel chvilku poslouchat projev pana premiéra, většinou to nevydrží dlouho, ale opakovaně konstatoval, že pro nás je zásadní prozápadní orientace. Jo, takže samozřejmě já s váma souhlasím, protože prozápadní orientace znamená progresivní, na orientace na ten progresivismus, protože zatím prostě tyto myšlenky dominují na západě, jak jste správně řekl, a já to budu mluvit zítra ve svém projevu, tak dochází ke střetu civilizací. Podle Samuela Huntingtona, pokud znáte tu knihu, tak bitevním polem se stává západní Evropa, samozřejmě vzhledem k demografické situaci tristní v západní Evropě a taky u nás, i ve východní Evropě. Se bude přibývat muslimského obyvatelstva jednak přirozenou cestou, jednak imigrací, takže bez pochyby, pokud se budeme orientovat na západ, tak já nepochybuji o tom, že dojde k importu těch problémů ze západu. Bylo tady zmíněno samozřejmě, že určité ohrožení můžeme vidět i na východě, protože bez pochyby ta válka vygeneruje pro nás nebezpečí militarizované případně Ukrajiny, případně Ruska. To samozřejmě může vygenerovat nebezpečí, které zatím nedokážeme domyslet. My jsme absolutně na tyto nebezpečí nepřipravení, kromě toho vzniká na sever od nás vojensky silné Polsko, takže možná se začne militarizovat i Německo. Takže jak se tak bylo řečeno, ta budoucnost naše je velmi nejasná a prostě bude vyžadovat lidi a politiky, kteří se s tím budou muset vypořádat. Já samozřejmě vůbec nevěřím, že takový zaslepenci, jak je současná pětikoalice, vůbec má o tom nějaký ánunk. Tak prostě i proto tady ty debaty děláme, ale já jsem se vlastně zeptal něco jiného. Mě zajímá jedna věc. Proč Zuzana Čaputová po druhé nekandiduje? Toto mě strašně zajímá. A možná bude zajímat i posluchači. Tak, je to asi na dlouhé povídání. Je pravda, že teď samozřejmě oficiální, když se budeme přidržovat nějakých tedy oficiálních interpretací, tak Zuzana Čaputová sama tedy oznámila, že nebude kandidovat, když to hodně zjednoduším, tak spíš z osobních než politických důvodů, ale potom teda je asi zajímavější spíš nějaká ta politická interpretace a taky to, jestli s tím pak souvisí ta otázka, jestli to bylo její vlastní tedy rozhodnutí a nebo k tomu byla jaksi dotlačena těmi, kteří před těmi 5 lety podporovali a prosadili a kteří za ní vstáli v podstatě po většinu toho jejího funkčního období. No a kteří, když tak jaksi
četli ty nálady, pokud jde o vývoj veřejného mínění na Slovensku. Je skutečností, že Zuzana Čaputová už by to, když to tady hodně zjednoduším, ona už by to podruhý nedala, ona už by pravděpodobně zvolena nebyla, protože je skutečností, že slovenské veřejné mínění se v těch uplynulých třech letech, v tom období, kdy tedy vládly ty vlády Igora Matoviče, Eduarda Hegera, pak ještě ta úřednická vláda Ludovíta Odora, tak je skutečností, že tyhle ty vlády jaksi se projevily mimořádnou nekompetencí a tak dále. To, co potom nakonec se projevilo v těch výsledkách těch parlamentních voleb, kdy tedy se díky, možná to můžeme říct si s tou nadsázkou, díky Igoru Matovičovi a těm vládním politikům z toho uplynulého volebního období se vrátil Robert Fico. No a Zuzana Čaputová byla tohoto součástí. To byla politička, která byla spjatá tedy s tou vládní koalicí, která tady vládla v tom uplynulém období 2020 a 2023. No a veškeré problémy, které byly spjaty s vládnutím Igora Matoviče, Eduarda Hegera a dalších, tak v podstatě jsou bytostně spojený i s Zuzanou Čaputovou, která většinou tuto politiku podporovala. No a ono se to potom projevilo i tím, že zase když to dokumentujeme třeba tím vývojem popularity politických lídrů, tak je skutečností, že přesto, že Zuzana Čaputová, troufám si říct, že spíš z určité před dlouhodobě přetrvávající úcty k prezidentskému úřadu, nikoli k osobě, ale spíš tomu úřadu jako takovému, tak je skutečností, že si Zuzana Čaputová udržovala ve srovnání s jinými slovenskými politiky poměrně značnou popularitu, ale je třeba říci, že ten vývoj té popularity byl dlouhodobě klesající a v poslední době už v podstatě i Zuzana Čaputová měla víc odpůrců než příznivců a je skutečností, že řekněme ten záběr těch odpůrců se stále spíše rozšiřoval a je skutečností, že tedy i z těch různých dat právě, které se týkají té popularity politiků, tak v podstatě se dalo vyčíst, že ona už by příliš velké šance na to znovu zvolení neměla, že ten tábor jejich přesvědčených odpůrců, který se v zásadě kryje s těmi příznivci tedy vládní koalice sformované po posledních parlamentních volbách, tak ten tedy byl značný a tady v podstatě tady můžeme hledat ty příčiny toho, proč nekandiduje. S tím ještě, že vůbec by, a to vůbec nevylučuje to, co jste říkal, by nebylo nepravděpodobné, že by proti ní postavili liberálové ještě dalšího protikandidáta, což by rezultovalo v to, ať už by platilo A, to, co říkal by, anebo B, dva kandidáti, že porážka v jejich poměrně politicky mladém věku by diskvalifikovala do budoucí kariéry a na té šachovnici se výrazně zvažuje, že se stane předsedkyní progresivního Slovenska a parlamentní političkou nebo stranickou političkou, která za neúspěšného Šimečku povede vlastně tu opozici do příštích parlamentních voleb. Já jenom, můj dojem je takový, že prostě ty liberální strany si vybírají na prezidenty takové, já nechci být teďka jako nějak osobní, protože to sám nemám rád, ale prostě takové osobnosti, které, jak jsem tady zmínil, nejsou příliš charismatické, spíše dobře vypadající a produkující naučené fráze. Jo? Jako vidíme to u nás, viděli jsme to na Slovensku, on ten pan Korčok mě taky mě připomíná. Já taky nechci to pomenovat, mám to na jazyku to slovo, ale nechci to tady říkat, protože toto se mě příčí být prostě nějak osobně napadat někoho. Já chápu, že je to nesmírně těžké se nějakým způsobem zúčastnit toho předvolebního klání, je to náročné na psychiku a prostě ten, kdo říká tam nějaké novátorské myšlenky, je strašlivě peskován a napadán při těch debatách, takže je vždycky jednodušší chrlit ty fráze, ale prostě to si všímám, že to jsou lidi, prostě platí úplně, prostě bych někdy řekl, budu teda trochu se tak jako myšlenkově prázdnější. Ne, já s tím naprosto souhlasím a když se podíváme na ty prezidenty poslední na Slovensku, Andreje Kisku, Zuzanu Čaputovou a teď si vedle nich postavme toho Ivana Korčoka, tak dá se říct, že takové to hodnocení, které běžně si zachytáváme v tom veřejném prostoru, že to jsou spíš marketingové produkty, které právě jak si pronášejí ty různé naučené fráze, tak
To je skutečností a ono to ještě tím spíš vynikne, když si porovnáme tuhletu trojici Andreje Kisku, Zuzanu Čaputovou a v Ivana Korčokách a porovnejme si je s těmi předchozími slovenskými prezidenty. Když se podíváme na ty první tři slovenské prezidenty, Michala Kováče, Rudolfa Šustera a Ivana Kašparoviče, jaký to je rozdíl? To byly všechno a teď bez ohledu na to, co si o nich můžeme myslet, o jejich názorech, postojích, co vykonali, nevykonali, ve všech případech to byly významné, zajímavé politické osobnosti s pestrým životopisem. Když se podíváme na to, čím prošli, co vykonali, a to nejenom v tom politickém životě, ale i v tom profesním a tak dále, tak to je skutečně rozdíl. To jsou úplně jiné typy osobností, než právě ta trojice Kiska, Čaputová. Proti něj je teda pan Harabín skutečně výrazný. Právě že Štefan Harabín se, pokud jde o jeho profesní kariéru, profesní život, i postoje názorové a tak dále, osobnostní založení, tak Štefan Harabín a trošku možná, kdybych byl trošku nekorektní, i tím výzorem, i tou vizáží se víc blíží právě třeba té, řekněme možná z dnešního pohledu, už trošku starší generaci politiků, jako byl Michal Kováč, Rudolf Šuster nebo Ivan Kašparovič. A můžeme dát i to, že na rozdíl od České republiky vlastně ty už jsem o tom mluvil, ty slovenské prezidentské volby nemají takovou váhu. U nás jsou to volby s největší účastí. Jo, i více než volby do sněmovny. Je tady přenesená tradice československých prezidentů, tam je to nové. Více blíží spíš senátní volbám. Je ta váha a kompetence jsou trochu nižší. I v porovnání s tím, že tam je pouze jednokomorový parlament, což znamená jednodušší pozici vlády a premiéra. A i tohle tam hraje roli. Já bych teda chtěl ještě otevřít tu otázku zhoršení těch československých vztahů. Bez pochyby je to kvůli pozici slovenské vlády směrem k ukrajinskému konfliktu, kde ta slovenská vláda je mnohem zdrženlivější. Já jsem se chtěl zeptat, jestli si myslíte, že to je jenom taková, jako, jak je to nám prezentováno, že pan Fico je populista a jenom vychází vstříc náladám slovenských voličů a většinové slovenské populace, které podvrhuje informací, to je jenom předkládáno. A nebo je to jako takový, bych řekl, rozvážný, nebo čin rozvážného politika, který ví, že je přece jenom blíž na východ k tomu konfliktu a že přece jenom prostě nemůže se přiklonit tak jako bezhlavě na jednu stranu toho konfliktu, že přece musí vyvažovat a musí počítat, že ten konflikt se může vyvíjet tak nebo tak. Tak samozřejmě se to tady v té otázce trošku naznačil a je skutečností, že ta pozice Roberta Fica je taková, že ona jednak z takových těch důvodů, řekněme, historicko-sentimentálních, tak i z těch důvodů, řekněme, více praktických, je taková, že v podstatě zastává tedy, řekněme, méně vyhraněné pozice v tom rusko-ukrajinském konfliktu ve srovnání s českou vládou. Když jsem tady zmínil takové ty historicko-sentimentální faktory, je skutečností, že řekněme, taková ta míra rusofobie na Slovensku není tak výrazná jako v českých zemích. A teď bychom tady o tom mohli dlouho mluvit, proč to tak je, ale je to skutečností a ono se to dá ukázat v mnoha směrech i na různých konkrétních příkladech. Je skutečností, že ta, řekněme, ta averze vůči Rusku, které si s nějakým způsobem spojujeme ještě se Sovětským svazem a ještě je tady potom ten speciální, tedy jak si ta vazba na ten 68. rok, tak je pravda, že v té české společnosti tohleto nějakým způsobem, ať už z mnoha důvodů, tohleto nějakým způsobem je zakořeněné, na Slovensku to tak zakořeněné. Takže to je, řekněme, ta jedna stránka. No a potom i pokud jdou ty praktické záležitosti, to, co jste tady naznačil, že ano, Slovensko je blíže tedy geograficky na východ a že nějakým způsobem musí tedy jaksi respektovat jak Ukrajinu, tak Rusko, tak je v podstatě skutečností a zase teď by se to tady dalo různě rozvádět. A ono navíc, ta pozice Roberta Fica, ona je taková mnohovrstavná, ona není takový to, co zase slýcháváme hlavně z těch liberálních nebo mainstreamových médií, že Robert Fico je proruský politik. No, ono to není pravda. Ono
Robert Fico akorát tedy nezastává tedy takové ty vyhraněné postoje, které jsou charakteristické třeba pro českou vládu, nebo nezastává tedy jaksi ten názor, že tedy řešení té ukrajinské krize je tedy eskalace války. Ale zastává, ale taky neposlouchá, že jo? No to, ale na druhé straně on samozřejmě jaksi, on samozřejmě není to tak, že by ale stranil Rusku a řekněme byl proti Ukrajině, protože naopak on zdůrazňuje i pomoc Ukrajině, samozřejmě teda primárně humanitární, no a ono, když teda tady sledujeme tyhle ty různé krize československých vztahů v souvislosti s Ukrajinou, tak bych chtěl připomenout to, že se připravuje společné jednání slovenské a ukrajinské vlády na duben. Takže, a teď bychom tady zase tohleto mohli, ale to je jenom asi takový ten nejvýraznější bod, který nějakým způsobem jaksi dokládá to, že řekněme určitý ukrajinský vektor v politice Roberta Fica, potažmo tedy současné slovenské vlády, je jaksi přítomný, je charakteristický, takže tady ta problematika je daleko složitější, než tak, jak to třeba zase z toho... Je tomu tak a hlavně Robert Fico a další je i třeba z protilehlého spektra slovenských politiků a bývalých premiérů, včetně Dzurindy, včetně Sulíka a jiných, tam vždycky byl ten rys určité autonomní politiky a určité rezistence vůči EU, připomenu Euroval z roku 2010, to, že žádná vláda neuznala Kosovo, slovenská, jo, i když se mezi tím několikrát vyměnili, ta pozice je blízká prezidentům Zemanovi i Klausovi v lecčems. Připomeňme, že Fico byl ještě před začátkem konfliktu na Ukrajině vůdcem vlastně, když to porovnáme s Babišem, vůdcem odporu proti slovensko-americké smlouvě DCA o přítomnosti vojáků, je to konzistentní. A zároveň, kdo ho sleduje a čte, tak ví, to není jenom ruský, proruský, neproruský, proukrajinský. On vždycky, a to dodnes v těch projevech, říká, že Evropa, Evropská unie, protože on je skoro až eurofederalista, respektive, jakoby to říkám tak oklikou, je pro silnou Evropskou unii, ať zní jiným hlasem, ať není v závisu na americké politice, amerických demokratů momentálně a podobně, že evropský postoj měl být jiný právě proto, že ji ničí ekonomicky ta válka, energeticky, takže je to opravdu mnohovrstevnatá osobnost, slovenská zahraniční politika byla vždycky více autonomní a jiná než ta česká. I souvisí to s tím, co říkal Jirka, tam je jasně teďka připomení tomu, čemu se teď říká Západ a co znamená taková dichotomie progresivismu a islámu, což moc jinak kompatibilní není, ale je tomu tak. A tahle ta slovenská zahraniční politika a strategie, protože Fico i usmířil česko-maďarské vztahy před předchozí své vládní periodě, jde spíš tím směrem té podunajské aliance středojižní Rakušané, Srbové, Maďaři, Slováci a navíc tam to vypadá, že ty vlády a tyhle tendence budou mít dlouhodobého trvání. Orbán vládne čtvrtým obdobím, Fico ještě právě tu skvělém rozhovoru pro Štandard řekl, že se cítí ještě na dvě období jako premiér. V Rakousku to směřování je jasné, čili i tyhle ty entity se budou vzdalovat a zároveň u nich držet při sobě. A tam je zajímavé ještě nejenom to, že v podstatě Fico kopíruje Orbánovu politiku. Já jsem přesvědčený, že jedna věc je to, co říká, a druhá věc je to, co dělá doma. Stejně jako Orbán. Jo, to znamená, aby si udržel vztahy s Evropskou unií, ale současně, aby si udržel autonomii a svobodu v tom, co doma dělá. Předpokládám, že dřív či později, v závislosti na výsledku eurovoleb, samozřejmě přijde na to, kdo bude nová Evropská komise, tak může dojít k tomu, že zase mu budou vytýkat nějaké věci, budou zkoušet ho přitlačit přes dotace, přes nějaké výhrušky, že nebude dodržovat nějaká jejich nesmyslná nařízení, kterými nás teď zasypávají, hlavně okolo migrace a Green Dealu. Ale myslím si, že tam potom už bude ta vazba i na Rakousko, že tam dojde ke korelaci těch společných politik. No a potom ten výsledek bude takový, že prostě zase Češi v tom budou sami, protože my se nebudeme mít o koho opřít. A nejenom otázka eurovoleb, ale především otázka amerických prezidentských voleb. Proto bude naprosto rozhodující, pro to, co bude na Ukrajině, pro to, co bude v Evropě, pro to, co bude na Středním východě. Tam to bude mít obrovský, obrovský vliv, protože podle všech prognóz, jako ten
letošní rok bude ve znamení exportu chaosu z různých zemí a může být v určitém směru hodně obtížný, takže i ty prezidentské volby na Slovensku jsou vlastně takový další stupeň. A teď je otázka, jestli Slovensko z těch voleb vyjde kompaktní, vyjde prostě čitelné a spolehlivé, anebo jestli tam dojde k určité dvoukolejnosti, k určitému rozporu vnitřnímu, jestli se tam budou snažit ten vnitřní systém prostě rozeštvat, tak jak se to snaží různě po světě, aby došlo k tomu rozdělení té společnosti, která se potom daleko lépe ovládá prostřednictvím neziskovek a prostřednictvím různých fondů a přes peníze a podobně. Takže pro nás, jak jsem říkal, ty volby na Slovensku jsou nesmírně důležité a budou mít velký dopad i na to, co se bude dít tady u nás. Takže já v tomhle tom přeju Slovákům včasnou ruku. Určitě. Máme ještě nějaké věci k tomu, nebo bychom to... Já bych teda ještě se vrátil k tomu, k té rozepří, vlastně to přerušení té komunikace nebo spolupráce mezi vládou České republiky a Slovenska. Vy tady říkáte, že v podstatě premiér Fico nebo ta jeho vláda budou mít jednání s ukrajinskou vládou, že jako mají tu politiku více azimutů. Pak je samozřejmě pro mě zajímavé to, že ta naše vláda, ústy premiéra, tak prostě z ničeho nic rázně prostě vypověděli, jak by řeknu toto přátelství. Prostě je to pro mě trochu jako nepochopitelné, jak kdyby tam byl nějaký jako příkaz, nebo co bylo to, ten podnět, základní podnět, ten rozhodující podnět, že prostě s tak zásadním vyhlášením prostě vyšli. A jak to vnímají Slováci? Protože samozřejmě Slováci může být na nás naštvaní, ale je třeba deklarovat, že prostě je tu ještě opozice a opozice má úplně jiný názor. Tak jak to vnímají a co si o tom myslíte? Tak teď zase je to možná několik otázek, ale tak samozřejmě je to určitě překvapivý, je to paradoxní, ale tak ono to samozřejmě zapadá do té takové té dlouhodobé prostě charakteristiky té současné české vládní koalice, která je zvlášť pokud jde o Ukrajinu taková tvrdě nekompromisní, tvrdě dogmatická, tam prostě musíte skutečně podporovat tu jednu línii a jak se od ní jenom trošku odchýlíte a projevíte nějaké to autonomní myšlení, nějaké vlastní myšlenky, tak už v podstatě jste právě jaksi odsouván na tu opačnou stranu. Ono se to tady vyhrotilo, protože bylo to společné setkání premiérů zemí Vyšegrádské čtyřky, kde se tak trošku ukázaly vlastně takové ty dvě kategorie států Vyšegrádské čtyřky, už jenom tím, že se tedy separátně sešli slovenský a maďarský premiér a na druhé straně pak český a polský premiér, takže tohle to trošku jaksi přispělo jaksi k posílení té odstředivé tendence v rámci Vyšegrádské čtyřky, takže v tomhletom kontextu je třeba to vnímat, když jste tady zmiňoval to, co si o tom myslí Slováci, co si o tom myslí Češi, no tak dneska byl zveřejněn zajímavý průzkum agentury SANEP, který se týkal právě názorů české veřejnosti a slovenské veřejnosti právě na postoje české vlády a slovenské vlády právě k problematice československých vztahů, a tak já tady nechci rozebírat ta konkrétní čísla, ale když to tak nějak chci, tak ono v podstatě z toho vyplývá, že nejenom, že velká část, když to teda hodně zjednoduším, tak větší část slovenské veřejnosti souzní s postoji vlády Roberta Fica a více tedy kritizuje postoje české vlády a potažmo tedy současné slovenské opozice, více zpřízněné tedy se současnou českou vládou. Ale co je zajímavější, že i větší část české veřejnosti má pochopení nebo přímo souzní právě s těmi přístupy vlády Roberta Fica ve srovnání s tím, jaké
jaké přístupy volí právě vláda Petra Fialy, že i pokud jde tedy o to, když se podíváme, kdybychom si vzali ty otázky, která vláda víc hájí české respektive slovenské národní zájmy, tak v podstatě jak na té české straně, tak na té slovenské straně z toho průzkumu dnes veřejněného agentury SANEP, tak vychází právě slovenská vláda lépe ve srovnání s tou českou vládou. Je to přesně tak a tady bych akcentoval zdůraznil to, co řekl Jirka, je to kombinace tří faktorů. Mluvil to doktor Zlínský a souvisí to i s tou dnešní mimořádnou schůzí. Fialova vláda už ví, že normálními prostředky, normální politikou, ekonomickou a jinou, kterou neumí dělat, vývoj preferencí do příštích voleb nezvrátí, proto se bude snažit na jedné straně kriminalizovat pozici, zastrašovat a strašit občany natvrdo. Putinem, zabranami, tím nebezpečím. Pak je to, co říkala Jirka, strach. Strach z toho slovenského vývoje, vidíte, změna je možná. Tak vykreslit Fica prostě jako diktátora, nedemokrata a prostě zastřít těmihle ideologickými divadelními maníry, stejně tak jako orgán a rozbít to, jim je to jedno. Jo? A z části je to i proto, že část těch ministrů a premiér si myslí, že to je dobré. Ty opravdu bojují ještě studenou válku, mohly by být členy bavorské CSU, spíše než českých stran, Landsmannschaftů a podobných družení, čili lidé jako Lipavský, Černochová, Fiala, jejich první lojalita nepatří České republice a nějakým dlouhodobým národním zájmům, vztahům ze sousedy, ale úplně někomu jinému. A to je třaskavá kombinace, ta nejhorší celá zbohla vodka. No je to velice zajímavé, jak to tedy dopadne, to uvidíme, to první kolo. Já tedy přiznám ještě, že tady my s Pavlem budeme blízko toho, budeme na Slovensku, takže to budeme sledovat zblízka ty volby a třeba se nám povedou ještě nějaké další zajímavé rozhovory s některými zajímavými osobnostmi, to uvidíme. Já jsem spokojená z toho, co tady dnes zaznělo takhle bezprostředně před těmi volbami, protože samozřejmě není tolik času sledovat, jak se vyvíjí, že jo, vlastně těsně před těma volbama, jestli není nějaký skandál u někoho, nebo jak ty preference se tam přehodnotily, protože jak jste všichni tady řekli, vždycky může nastat nějaký ten moment, že někdo na někoho něco vyhrabe. Takže toto je tak nějak nejaktuálnější informace před těma volbama. Já bych chtěl poděkovat všem diskutujícím, že to bylo velmi zajímavé, že jsem se dozvěděl spoustu zajímavých věcí, které nemá úplně člověk čas sledovat, úplně jako tak dopodrobná, že nám to takové koncentrované krystalicky v čisté podobě jako tady sdělili. A chtěl bych říct tady do kamery, že podporujeme spolupráci českých a slovenských politiků. A dokonce já za sebe bych řekl, já nemám problém se bavit s jakýmkoliv politikem, ať je ze strany takové nebo makové, ať je progresivní, samozřejmě radši se budu bavit z té národovecké strany, že, ale já nemám problém se bavit s jakýmkoliv politikem. Toto je pro mě absolutně nepřijatelné, když řeknu někomu, že s ním přerušují vztahy, když to je něco neuvěřitelného. Toto bych chtěl deklarovat, že my jsou to pro nás lidi nejbližší prostě národ, Slováci, a já jsem ještě moravský Slovák ke všemu, jo, protože pocházím ze Slovácka, takže kousek od hranic, takže o to víc prostě si jich vážím a já to, že na rovině, mám rád. Ano, já teda se přidám k tomuto názoru. Tak já jsem vyrostl 2 kilometry od řeky Moravy, ale na jižní Moravě, takže taky to nemá daleko. A navíc vlastně všichni máme v sobě kus toho Čechoslováka, všichni jsme se narodili a zemřeme jako Čechoslováci. My jsme se narodili za Československa, jsme na Slováky zvyklí, jsme zvyklí i na tu televizi, která byla československá, ty vztahy. Jako já opravdu... Spousta slovenských televizí vysílá v češtině, dodnes část programů, na rozdíl českých. Takže děkujeme za pozvání. Já děkuji vám a těším se na příště. Na shledanou. Na shledanou.